Já vás zdravím dneska u dnešního videa. Dneska máme takový wellness video. Budeme si dělat domácí masku ze zeleného jilu. A budeme ještě potřebovat tady tuhletu růžovou vodu. A tady ten olejček. Ale jako první, tady to mám v mističce, si uděláme peeling. Pak budeme pokračovat klasickou skincare rutinou a bez dalšího odkecávání jdeme na to. Připravíme si, uděláme si teda nejdřív ten peeling. Ten peeling jako první. Takže si navlhčíme, já si teda navlhčím obličej. A takhle to rukou rozetřu rukama. A masíruju to přímo do toho obličeje. Tak, jemně to vmasírujem. Jinak, jak jste se dneska měli v tomhletom vedru? Byli jste někde na koupališti? Napište mi to do komentáře, jak zvládáte tyhle ty vedra. A pokud mě nesledujete, tak hoďte follow, like. Díky. Tak, peeling si opláchnu. Dávat pozor, musím si dávat pozor, na kolikrát já řeknu slovo tak. Jestli jste zaznamenali z posledního videa, že jsem toho řekla tolik, toho slovo tak. Napište mi počet tak z minulého videa. A já jdu pokračovat ve videu. Potřebuji si a jdem si připravit tu jílovou masku, zelený jíl. Všechny produkty, které vidíte, tak jsem teda koupila v drogérii, DM. Teda není to žádná spolupráce, jenom chci říct, odkud jsem to koupila. Tenhle ten zelený jíl se dá koupit i jinde, třeba i na Notinu. Tak, a ukážu vám tam trošičku takhle nasypu. Tak. Tak já nevím. Tak. Takhle jsem toho nasypala. Teď vezmu tu růžovou vodu. Ví někdo, jak se vyrábí růžová voda? A takhle. Tak. A jako poslední použiju tady ten olejček. Natáhnu. V tomhle videu řeknu slovíčko tak. A to slovíčko. A teď já teda nemám špachtly, takže doufám, že nikoho nepohorším, že to rozmíchám prstem. Strach to budu dávat na svůj obličej, ale zjistila jsem, že jsem toho tam dala málo. Přidala jsem tam růžové vody a toho olejčku, teď to ještě promíchám. A teď jsem tam toho dala hodně. Dala jsem tam toho hodně. Je to moc tekuté. Já jsem tu masku nevytvářela, takže to množství jsem špatně odhadla. Takže přisypu trochu ještě toho jílu. Doufám, že fakt nikoho nepohorším, že si to míchám rukou. Tak, hmotu, zelený jíl mám hotovej. Musím si teda pořídit špachtly. Já si to říkám už jak dlouho, ale stejnak to nedám na nikoho jiného než na sebe. Takže doufám, že
Vám to nevadí a pokud jo, se nedá nic dělat. Ruce mám umyté. A takhle si to staráme naším rukou, jo, takže úplně jedno, jestli mám špachtly nebo ne. Můžu si tady špachtle koupit v lékárně. Tak, teď toho mám hodně. Já jsem neřekla zase slovo, tak si to dám i na krk, protože proč ne. Mám teda zase to na sobě nanesené. Mám špinavý ruce, takhle. Špinavou mísu. A necháme to 20 minut působit. Tak, už to bylo 20 minut, tak to smím. Mám tady v pytlíčku tady ty tamponky. Mám zelený i růžový, které se dají opakovatelně používat, perou se, tak já třeba použiju ten zelený. A tímto snad smím dolů. Namokřila hodně. Tak. Mám to... Kolikrát jsem řekla slovo tak? To by mě fakt zajímalo. Napiš mi to do komentáře. Dívejte se na to. Brat. Sadám. Jo. A jako první použijeme tady ten cleaner. Tady se dá použít ráno i večer. Je to na každou pleť, takže je to fajn i na smíšenou prostě 94 až 98% přírodní složky, je to pro vegany, pro vegetariány, dobrý. Hodí se to i na cesty. Takže tady Logic by Forever Living. Tak, začneme tím cleanem. Ráno i večer se to dá použít. Je to odstraní vám ty nečistoty, masnotu z obličeje a pokud máte make-up, tak vám to odličí i ten make-up. Já si opláchnu obličej. Když tak tohle je ta barterová spolupráce. Jo. Dostala, protože jsem začínající jiu-jitsu tvůrce, creator. Jo. Je to takhle návidíme, vznikla takhle ta pěna, jo, z toho konina. Takže já přijímám i barterové spolupráce nebo PR produkty, k tomu jsem hodně otevřená, protože dělám unboxing, skincare, make-up, prostě celkově wellness, lifestyle. Takže ten cleaner vám odstraní masnotu, nečistoty, make-up je pro vegany, pro vegetariány. Je to hodně přírodní produkt, 94 až 98%. I tenhle toner, esence aloe vera, esence i ten cleaner a aloe vera. Celá ta sada, nebo většina věcí, vlastně ten Forever Living je hlavně
jsou ty produkty z aloe vera a je hlavně hodně přírodní. To stačí trošičku a takhle ten toner vklepete do toho obličeje. Je to pro všechny typy pleti, hlavně pro smíšenou, ale můžou to použít vlastně všichni vegani, vegetariáni, to už jsem říkala. Takhle vťupkat. A trční gel. A nanesu teda trošičku na ten obličej. Takhle. A rozetřu to do té pleti, jo. Z té sady, ale je to taky pořád Forever Living, je tady oční krém. Ten se též používá ráno i večer. Stačí takhle a vťupkat na to oční okolí takhle. Tam je i kolagén, mám pocit, abych nekecala. Tak. Jsem si koupila tyhle kouzleny. Věcičky na obličej. Teď jsem to před chvilkou vytáhla z mrazáku, jo. A jdeme použít. A to je příjemný na tom obličeji, jo. To je wow. Příjemný. Jsem to viděla úplně beauty influencerek. A i prostě různých těch beauty videích to lidi používají, tak jsem si říkala, to si koupím v akcionu. Tak tohle už není ta spolupráce, to jenom abych řekla na pravou míru. V akcionu to měli za 30 korun, 35 myslím, možná do těch 40 korun. Takže jsem si to koupila prostě. Ještě nahoru, že? To jsem zapomněla, čelo. A teď by to mělo jít i dolů. Teď jsme to dělali nahoru a teďka i dolů. A nahoru zase. Nahoru mě to jde líp jako s těma věcičkama. Já to musím ještě potrénovat. A je to mluvení. Doufám, že mi rozumíte. Tak. A teď půjdeme pěkně dolů. A nahoru. Ale je to příjemný. Dám si to i na krk. Tak, mi stačilo. Vrátím to zpátky do toho polystyrenu, aby se mi to nerozumí. Mám tady ten kámen, taky z akcionu. Tam už se mě několikrát rozpil, prostě. Já a teďka si to ještě namasíruju. Nevím, jestli to jako funguje. Namasírovat a spát.
A jestli se vám tohle video líbilo, tak budu moc ráda za komentář, like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj!